Víte, že vzdělávacími kurzy amerického Aspen Institutu pro mladé lídry prošly Markéta Pekarová Adamová, Vít Rakušan a Jan Farský? Víte, že absolventi vůdcovského programu Aspen Institutu společně přemýšlejí o tom, co to znamená být lídrem v tak složitém globálním světě? A víte, že v programu se testovala prostřednictvím pomyslných elektrošoků lidská poslušnost k autoritám a zněla teze, že těmi rozkazujícími autoritami by měli být právě absolventi Aspen Institutu? Pojďme na to. Výběr nového ředitele kanceláře prezidenta republiky kancléře Milana Vašiny, ředitele Aspen Institutu pro střední Evropu, oživil spekulace o vlivu amerického Aspen Institutu na českou politiku. Zaznívají slova o teoriích konspirátorů. Proti nim ale stojí fakta. Podívejme se do historie. Aspen je slavné lyžařské středisko v Koloradských horách USA, které dostalo název po osikách. Na konci 20. let minulého století se americký Aspen stal útočištěm celebrit. I dnes tam tráví své dovolené hvězdy jako princ Harry, Justin Bieber, Salma Hayek nebo šéf Apple Tim Cook. Po druhé světové válce se americký průmyslník německého původu Walter Pepke rozhodl z Aspenu udělat, cituji, místo pro myslitele, vůdce, umělce a hudebníky z celého světa, aby opustili své každodenní rutiny a zamysleli se nad základními hodnotami společnosti a kultury a přeměnit město, cituji, na centrum dialogu, místo, které nás vytrhne z našeho obvyklého já. Poslechněme si, co o založení Aspen Institutu řekl sám jeho zakladatel. No, víte, říká se, průměrný americký podnikatel je tak zaneprázdněn naléhavými záležitostmi, že nikdy nemá čas na ty důležité. A proto má trochu potíže. Vede dobrý podnik, ale má trochu problém rozhodnout se, co jsou v životě důležité věci, v co věří a proč v ně věří. Ale to je v podstatě proto, aby se z vůdců amerického života staly širší lidské bytosti. Vůbec nejsme proti odborníkům, ale myslíme si, že by bylo skvělé, kdyby i odborník měl širší rozhled o svém současném životě a byl tak užitečnějším občanem své současné společnosti. Aspen Institut má dnes po celém světě pouze 14 kanceláří. Sídlo se nachází ve Washingtonu s pobočkami v New Yorku a samotném Aspenu. Na americkém kontinentu je pak jedna pobočka v Mexico City. Jedno centrum nalezneme na Novém Zélandu, jedno v Japonsku a jedno v Indii. Zajímavý je ale pohled na Evropu. Kromě poboček v Británii, Francii, Španělsku, Berlíně a Římu je Aspen už jen v Rumunsku, na Ukrajině a od roku 2012 také v České republice. Do Prahy Aspen Institut přivezl v roce 2012 podnikatel Zdeněk Bakala, který do jeho čela instaloval Radka Špicara, v současné době viceprezidenta mocného svazu průmyslu a dopravy. V Británii a ve Spojených státech vystudovaný Špicar, který byl v té době veřejnoprávní českou televizí líčen jako mladý úspěšný člen rodící se elity, se tehdy pro Bakalovy hospodářské noviny nechal slyšet, že pražská pobočka bude cílit na mladé středoevropany. Otevření české pobočky živě přenášela Česká televize. Osobně na něj přijela členka výboru mezinárodního Aspenu Madeleine Albrightová, ale i poslední ministr zahraničních věcí sovětského Ruska a první ministr zahraničí Ruské federace Andrej Kozirev. Poslechněte si. Tak jsem moc ráda, že jsem tady a taky, že můžu být tady v tomhle momentu, když vlastně zakládáme Aspen Prague, protože pro mě je to hrozně důležitý. Já jsem pracuji v Aspen sama a dlouho jsme na to mysleli, že by to bylo dobré mít tady Aspen Prague, aby dělal regionální práci, protože Praha je opravdu centrum tolik věcí. Já jsem moc ráda, že velvyslanec Žantovský může být předseda a že tady budeme pracovat, přijedeme častěji a to, že může tady být v tomhle momentu, mě opravdu moc těší a gratuluju všem, že to jsme dali do pořádku tady. Je jeden jiný člověk, který je na tom v Aspen Board a je to Fred Malek, který taky je původně českého původu, tak jsme to tam dali nějak dohromady a ty druhý naše členy jsme všechny jsme se rozhodli, že je to moc důležitý mít Aspen Prague, tak jsem moc ráda, že jsme tady a vítám všechny. Děkuju. V
V diskusích často čteme o tom, že ten či onen politik je absolventem Aspen Institutu. Aspen Institut ovšem není škola nebo univerzita, ale jak sám sebe popisuje, slouží jako nestranická a neideologická platforma, která zprostředkovává mezioborovou a regionální spolupráci. Své absolventy však v jistém slova smyslu přece jen má. Český Aspen totiž pořádá Aspen Young Leaders Program, tedy každoroční několikadenní školení pro mladé lídry. Už víme, že v Evropské unii je mladý každý do 40 let a dlouho tomu tak bylo i v českém Aspenu. Dnes je mladý lídr podle Aspenu člověk do 35 let. Takže pokud se chcete stát absolventy Aspenu a součástí globální sítě, stačí, když jste, cituji, úspěšný profesionál či profesionálka ve věku mezi 22 až 35 lety a pocházíte z Česka, Maďarska, Polska nebo Slovenska. Poslechněte si, jak o výchově mladých lídrů hovoří propagační video samotného amerického Aspenu. Aspen Global Leadership Network vyžaduje, aby každý stipendista zahájil projekt, nějaký podnik, který by měl dopad na svět. Každý z nich zahájil projekt, který má velký význam. Při přemýšlení o tom, koho chcete, aby vedl největší národ v dějinách země, nejdůležitější vlastností je jeho charakter. Pokud byste se chtěli programu zúčastnit, musíte plynule mluvit anglicky. Musíte být profesně aktivní v podnikání, médiích, umění, sportu, vědě, politice nebo v neziskovém sektoru. Musíte být také inspirativní osobností na manažerské pozici, pracovat na inovativním projektu, vést tým lidí, působit v neobvyklém oboru, mít mimořádné úspěchy nebo být průkopníkem leadershipu. Tak nevím, co myslíte, když se v únoru 2014 zúčastnila tehdy právě 30-letá čerstvá poslankyně Markéta Pekarová Adamová programu pro mladé lídry v podhůří Nízkých Tater? Stačilo k jejímu zařazení mezi mladé inspirativní lídry to, že byla členkou předsednictva pražské TOP 09 nebo tehdy pracovala na jiném inovativním projektu? Abyste byli mezi mladé lídry zařazeni, musíte být také osobnost, která aktivně prosazuje odpovědný občanský přístup, se zájmem řešit aktuální problémy a je ochotná podporovat spolupráci mezi různými profesemi a segmenty společnosti. No nevím. Dalším úspěšným absolventem a členem sítě Aspenu je třeba Vít Rakušan, který své odpůrce označuje jako proruské šváby. To je patrně ta ochota spolupracovat mezi různými segmenty společnosti. Účastnický poplatek na setkání mladých vůdců je 850 eur, tedy zhruba 21 tisíc korun. Nicméně účastníci mají nárok na získání stipendia. Víme tak, že třeba ročník Markéty Pekarové Adamové nemusel platit nic a celá jejich účast, ubytování, plná penze a materiály šly plně na účet sponzorů. Program se koná, cituji, na odlehlých místech v rámci střední Evropy. A hlavním cílem je, opět cituji, otevřít se, vystoupit ze své komfortní zóny, posunout své hranice a sdílet osobní zkušenosti a příběhy. Účastníci mají možnost sdílet názory na otázku, co znamená být lídrem v tak složitém globálním světě. Volný čas účastníků při těchto sjezdech je omezený, účastníci a účastnice se musí soustředit na diskuse a společně pracovat téměř non-stop. Absolventi programu se stávají součástí sítě absolventů minulých ročníků, kteří se navzájem podporují, inspirují a, cituji, poskytují chápavou bublinu přátel, která může budovat profesní i osobní vazby. A co více, absolventi se stávají také součástí Global Aspen Network a jsou uznáváni, opět cituji, jako účastníci vůdcovských programů, které jim umožňují přemýšlet o našich základních hodnotách a o tom, co to znamená být lídrem v tak složitém globálním světě. V neposlední řadě pomáhá síť svým absolventům, aby se veřejně zviditelnili. Podívali jsme se, jak tedy taková setkání úspěšných profesionálů a profesionálek vypadají. Nejprve únor 2014, kdy do Tater vyjela jako mladá vůdkyně Markéta Pekarová Adamová. Radek Špicar tehdy při zahájení řekl, že do Tater opět přivezl zajímavou skupinu talentů ve věku od 20 do 40. Talent Markéty Pekarové Adamové byl rozvíjen mimo jiné tím, že se učila o vedení týmu, osobní motivaci, leadershipu a pozor, také o vystupování v médiích.
Pekarová se v Tatrách setkala například s tehdejším eurokomisařem Filem, slovenským premiérem Zurindou nebo s plzeňským biskupem Tomášem Holubem. 2 roky po Markétě Pekarové Adamové se do slovenského hotelu Stupka vydal na akci mladých vůdců Aspenu také vicepremiér Vít Rakušan. Mladému vůdci tehdy bylo 37 let, poněkud pokročilé mládí. Ale jak jsme v Aby bylo jasno už dříve citovali Vítězslava Nezvala, mladý je každý komunista. V té době byl Vít Rakušan starostou Kolína a čerstvým členem hnutí STAN. Prvním místopředsedou STANu se mimochodem stal měsíc po návratu z vůdcovského kurzu, kterého se zúčastnil spolu se členem vedení Českého Aspenu a místopředsedou STAN Janem Farským. Rakušana intenzivně školil mimo jiné novinář Filip Rožánek na téma virtuální já, jak spravovat svou přítomnost v tradičních a sociálních médiích. Mezi školiteli mladých vůdců ovšem byly i zběhlá europoslankyně hnutí ANO Dita Charanzová, šéfka českého Google nebo šéf psychiatrické kliniky. Mladí vůdci si také, jak vidíme na dobových snímcích, hráli na fakíry. K partnerům českého Aspenu v té době patřili Zdeněk Bakala nebo veřejnoprávní Česká televize. Jedna z absolventek vůdcovského programu se o své zážitky podělila v deníku Referendum. Poslechněte si. Právě téma vůdcovství otevřelo celý program v debatě s názvem Leadership, Privilege or Responsibility. Účastníci se vyjadřovali k tomu, kdo je to lídr, jaké má mít vlastnosti a jaké mu naopak škodí. Mezi diskutujícími panoval konsensus. Mělo by jít o člověka s velkou odpovědností, disciplinovaného, který umí pracovat sám se sebou a rovněž s ostatními. Takovýto člověk to skutečně nemá jednoduché. Musí totiž umět určit, co je dobré pro ostatní, neboť on je ten bystrý a obdařený takovými schopnostmi, které jsou teprve podmínkou pravého vůdcovství. Všechny podobné debaty jsou založeny na prosté víře, že někteří lidé dokáží lépe určit, co je dobré pro ostatní. Autorka, účastnice školení, také popisovala, že důležitou součástí debaty byla ukázka takzvaného Milgramova experimentu. Poslechněte si, v čem experiment spočívá. Jeho účelem je odhalit, jak moc lidé spoléhají na autority, jak důsledně je poslouchají a zda jsou nakonec z vůle autority schopni i zabít. Sečteno a podtrženo, v experimentu se testovala lidská poslušnost. Probandy zkoušeli znalosti člověka ve vedlejší místnosti. Podle instrukcí měli člověka ve vedlejší místnosti potrestat elektrickým šokem při každé jeho špatné odpovědi. Nevěděli přitom, že testovanými jsou v rámci experimentu ve skutečnosti oni a že ve vedlejší místnosti nikdo elektrické šoky nedostává. Podle instrukcí zadávaných profesorem v bílém plášti měli probandy navyšovat intenzitu elektrického šoku při každé další špatné odpovědi domněle testovaného člověka. Z vedlejší místnosti se v některých případech ozývaly i stupňující se výkřiky bolesti. Většina probandů pokračovala podle instrukcí autority i poté, co zvuky z vedlejší místnosti zcela ustaly. V následné debatě mimo jiné zaznělo, že právě my musíme být těmi, kteří budou roli autorit zastávat. Mimochodem tohoto ročníku, který autorka detailně popsala, se jako mladý vůdce účastnil například slavný marketér Alexander Braun, dříve spolutvůrce kampaně Hnutí ANO, současný guvernér České národní banky Aleš Michl nebo pozdější dvojnásobný ministr zdravotnictví za Hnutí ANO a dnes český velvyslanec ve Finsku Adam Vojtěch. Tak co myslíte? Jde o výmysly konspirátorů nebo má Aspen Institut na českou politiku reálný vliv?